Napoleon si Brno zamiloval už v 19. století, kdy se proháněl jeho ulicemi na kole. Brno se však od těch dob změnilo. Napoleonův sen však žije dál. Sen o jízdním kole. Sen o Brně. Nejede v tom ale sám. Přidávají se k němu další a další. A pomáhají mu uskutečnit jeho sen. Chtějí se po Brně pohybovat bezpečně a důstojně se svými dětmi. A je jich stále víc. Chtějí své město zpět, alespoň na hodinu. Napoleon hledá 1000 věrných, kteří se s ním vydají na společnou projížďku městem. Stačí sednout na kolo a 19. září v 18 hodin společně vyrazit z Moravského náměstí. Přidej se i ty k jízdě, kterou Napoleon začal před 150 lety. Jízdě za Brno. Jízdě s Napoleonem.